Tak vás tady pěkně vítám u 380. Fight Clubu z Games.cz, kde jsme se sešli, vlastně už teď se dá říct, že se známými tvářemi pouze, protože vedle Petra a Adama sedí Martin Klíma z Warhorsu. Ahoj, Martine. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Ty jsi tady byl naposledy těsně po vydání Kingdom Come, a pak jsi získal ocenění za celoživotní přínos. Ano. Úžasná věc. A teď jsi tady znovu. A my jsme tak přemýšleli o tom, o čem si popovídáme, tak nemůže to být nic jiného než Kingdom Come, ke kterému jste právě oznámili DLCčko a neustále na něm pilně pracujete. Ano. Je to tak? Ano. Není to tak, je jako to, že jste vydali a odjeli jste někam, vypustili jste všechny lidi mimo studio? Bývali bychom rádi, ale ne. To určitě všichni rádi uslyší. Rádi bychom všechny vypustili pryč. Ne, rádi bychom si všichni vzali aspoň měsíc dovolení, ale ne. Všichni tam jsme a pracujeme plně na pečích a na DLCčka. Jak to vlastně, jak to probíhá tady tato fáze po vydání, kdy už na vás není kladena taková pozornost, protože jste titul před vydáním? Ale těžko říct, to je možná větší, ještě větší pozornost. Jo? Že to před vydáním, tak ta pozornost třeba lidí, jako těch profesionálních kritiků, jo, nebo těch lidí, to nějakým způsobem sledují, asi na nás upírá, ale na druhou stranu nemá žádnou jako hmatatelnou substanci. Jo. My jim dáváme nějaký videa, případně necháme hrát tu hru, ale většina nějakých kontrolovaných podmínek. Ale když ta hra vyjde, tak máš najednou milion lidí, co ji prostě opravdu má doma. A zatímco ta pozornost kritiky se přesune jinam, tak naopak pozornost toho milionu lidí je upnutá na tebe. A když ty lidi v tom mají nějaký skutečný problém, což teda v té hře několik jako drobných problémů opravdu bylo, tak od nich opravdu slyšíš. Jo, čili tam, nehledě na to, že to má jako dvě části. Jo. Jedna je, dokud ta hra nevyjde, zvláště když je to hra jako bylo Kingdom Come, to znamená nový IP, vlastně hra, kterou nikdo jako, a která o sobě říkala, že prostě nová, originální a tak dále, tak si do určité míry do ní mohli lidé projektovat nějaká očekávání, naděje, jo, ta hra, kterou bych chtěla hrát. Když ta hra vyjde, tak už to prostě není možné. Ta hra je taková, jaká je. A někdo nutně bude zklamán. Tak a to je jako jedna věc, ale myslím si, že těch lidí nebylo zase tolik v našem případě a ty máš jako opravdu konkrétní závazek ke všem těm lidem, co si to koupili, aby jim ta hra fungovala. Jo, to, že prostě nejde dohrát, nebo že padá, nebo že prostě nějaký quest se může zaseknout a nedá se v tom pokračovat, to je jako skutečný problém a ty ho prostě musíš řešit. Jo. A to jako, zařízení, jako taková hrozná fráze, co prostě vždycky říkají ty lidi v takovýchhle pořadech, jako ty naši zákazníci, to prostě my k ním cítíme jako obrovskou zodpovědnost a všechno bychom pro ně udělali. Ale jako jo, je to tak, jo, my prostě cítíme zodpovědnost, jak na úrovni nějaký, řekněme, emoční, jo, že opravdu jsme jim vděční, že si tu hru koupili a že jich bylo tolik a že a jenom díky nim je ta hra úspěšná. Tak prostě na úrovni racionální kalkulace. Jo? Prostě když tu hru nebudeme upravovat, budeme mít pověst lidí, co vydali zabagovanou hru, pak se ani vykašlali, tak tu další hru už ani nemusíme dělat. Z hlediska plánování třeba života v tom studiu, jak byste si vytyčili, jak dlouho to budete opravovat? Je to takový, dokud to nebude hotový a 100% funkční, nebo jste si řekli, teď prostě půl roku intenzivní práce celého týmu na opravování chyb, potom třeba ten tým ne rozpustíme, ale zmenšíme trošičku, část se bude věnovat opravování, část vývoj třeba novýho titulu. Jakoby, jak je ta roadmapa navržená? No to hodně souvisí s těma DLCčkama. Jo, vlastně každý to další DLCčko. Na začátku vlastně jsme se soustředili hlavně na ty peče. Jo, a ty peče vycházely prostě tak rychle, jak jsme je stačili dělat. Ale od tohohle okamžiku vlastně teď vyšel peč 1.6, který je ten hardcore mod a současně k němu vyjde to DLCčko, který vyjde už 5. A tady od teďka vlastně spíš ty další peče budou souviset s tím dalším DLCčkem. Jo? A my si myslíme, že ta hra teď už je hodně funkční. Jo? Možná samozřejmě prostě to jako těžký, jo? To open world RPG
těžko strašně jeho opravdu dostat do stavu, že opravdu úplně každý z toho milionu zákazníků ho prostě v něm nebude mít vůbec žádný problém. Spousta těch problémů je jako, jo, neumím bojovat s rantem, jo, tak. Jasně, jo, to je prostě. Já jsem dokonce následoval tvůj dobře míněný tip, aby ho trefil šípem do hlavy. Prostě nešlo, on byl hrozně rychlej. To jsem udělal nakonec já, no, protože jinak jsem to opakoval stokrát a už mě to štvalo a šíp a hotovo. No. Pro ty, kdo neví, jako, tak češně je to prcek. No. Jo. No. Tak jasně, jo, tak to jsou pak už jako věc, že napomezí prostě bugu a nějaký jako balansu a tak. Čili možná v té hře nějaké ještě bugy jsou, a myslím si, že teď teda hodně funkční. A teď opravdu se soustředíme spíš na vývoj toho dalšího kontentu, než na upravování té hry. Ale samozřejmě každý další DLCčko přinese další patch a v tom patchi zase upravíme i věci, které vlastně byly v té hře od začátku. Tady Vláďa Rašplička píše, Martine Klímo, Kingdom Come dohráno, bylo to boží, za mě nejlepší česká hra. Tak jako jsou fanoušci na chatu a asi budou... Děkujeme, děkuju i za ostatní. Tak já to budu občas tak jako vykřikovat. O těch fanoušků, my jsme to trošku nakousli, že tady byla nějaká ta kritická odezva, zároveň ta fanouškovská odezva. Bylo něco, co si třeba neočekával od těch hráčů, jako že udělali, nebo že řekli, nebo jak se zachovali třeba v průběhu těch posledních měsíců od vydání? Jako nechci, aby to znělo nějak namyšleně, ale... Ne. To byla špatná otázka, určitě byla na ano, ne. Ale jako určitě ta odezva, jednak vidíme, myslím docela dobře vidět, že ta odezva se prostě zlepšuje. Jo? Že těch lidí, co si stěžují na to, že právě prostě nejde mi to dohrát, padá mi to a tak dále, že prostě míň a ty lidi, a i slyšíme, jo, opravdu to opravilo prostě od té verze 1.5, už to fakt funguje. Tak to je strašně, strašně dobrý tohle slyšet. A druhá věc je, že nás, jako nechci říct, překvapilo v tom smyslu, že bychom to jako vůbec neočekávali, ale hrozně nás potěšilo, že ta odezva je opravdu tak kladná, jak je. Jo? Tak prostě, že opravdu těch lidí, co nám píšou, že se jim ta hra hrozně líbila, že v tom nechali 100-200 hodin, je vlastně hrozně moc a to je prostě strašně, strašně příjemný pocit. A nechci říct, že to je jako... Překvapení, já zase teda nechci úplně říct, že jsem to očekával. Že bych s ním jako počítal. A jak tady říkal Adam ještě před natáčením, tak na Steamu se nějak změnilo takový to průměrný hodnocení, že jo? Já myslím, že už je to pár týdnů, no, nebo jak dlouho to je, kdy to tam, že jo, mělo v těch nedávných nějaké smíšené, a teď je to zase zpátky na těch kladných. Prostě nešťastný patch, patch 1.4, co jsme vydali, a na Steamu teda konkrétně ten problém byl jenom. A na Steamu jsme vlastně nakonec omylem uvolili do toho veřejné verze poslali jiný data, než ty, co jsme předtím testovali. A to tak jako neúplně fungovalo. A to teda hodně lidí z toho bylo jako na nás dost naštvaných. A já se jim vůbec nedivím. A pak nám teda dávali špatný hodnoty. My jsme to teda samozřejmě hned, jak jsme na to přišli, asi za 10 hodin. Po vydání jsme to jako zjistili a vydali jsme tu správnou verzi a pak to jako všem už fungovalo líp. Ale ta jako negativní reakce na to byla velká jako relativně a úplně pochopitelná. No ale právě po té verzi 1.6 myslím se to hodně zlepšilo. No to jako chci říct 1.5 to minulým patchi. Se to hodně zlepšilo, to opravdu upravilo hodně věcí a myslím si, že ta vidět na tom Steamu, že to hodnocení se výrazně zlepšilo. Obecně jak rychle vlastně lidi reagují nejenom na nějaký průšvihy, ale třeba i na povedený update, patche, případně nový mody. Je to taky, že se to přelejvá jako hodně, nebo je tam spíš, nějaká konstanta? Je tam jako ta reakce, ta iniciální reakce je docela rychlá. Jo? V horizontu třeba pár dnů po vydání už se jako ustálí ten názor a je vidět i jako na tom počtu recenzí, že to vždycky jako vyskočí po tom patchi a pak to relativně rychle klesá. Jo, čili to score, který získáš během těch pár dnů po vydání, ti zase zůstane na dlouhou dobu, jo, až do toho dalšího patche. Teď prostě vychází ta 1.6, dneska třeba v pondělí jsme to vydali,
za týden vyjde ta DLCčko k tomu, tak to určitě zase vyvolá nějakou další vlnu reakcí, doufám. Jo, už příští týden to vychází, to DLCčko? Protože na Steamu, myslím, pořád ještě nemáte, jako to je konkrétní datum vydání. No, tam je napsáno červenec, jo. Ale tak to se možná teď tady to mě teda nepochová. Exkluzivní. Exkluzivní. A už vlastně nemusíš nic říkat. Exkluzivní informace, ale jo, vychází to příští týden. Je tady několik dotazů, já je Martinu budu číst tak jakoby průběžně, ale možná tím trošku rozbíjet nějaký diskurs jako té debaty, kterou máme, ale aby nám prostě, aby jich pak nebylo až moc. Takže třeba od Salema, ten se ptá, jestli pořád na vás chodí dotazy nebo přání, aby to mělo český dubbing a jestli v tomhle tom směru něco se nerýsuje. Nerýsuje, bohužel. Měli jsme tam velkou interní debatu, ale nakonec padlo rozhodnutí to odlužit na neurčito, abych to řekl kulantně. A druhý dotaz, vlastně to, o čem celou dobu mluvíš, ale možná trošku konkrétnější od Laytona, je, jestli se chystáte příběhově rozvíjet Kingdom Come někam. Myslíš v těch DLCčkách? Nebo no asi zřejmě ano, jestli ten dotaz, myslím, tak stojí. Ne, to ne, ty DLCčka, všechny ty DLCčka, co máme v plánu, nějakým způsobem, buď jsou to úplně jako sidequesty, nebo se rozvíjí nějakou linii, která byla naznačena, nějaký sidequestu, co byla naznačena už v té základní hře, a nebo třeba doplní to úplně poslední DLCčko, který má být příští rok, se jmenuje tuším Vimin Slot, tak to vlastně je takový jako skoro prequel, jo? Nebo to, se to odehrává spíš jako na začátku toho mainquestu, ale určitě žádný to DLCčko nepokračuje za tím epilogem, co je teď ve hře. Mm-hmm. No, tak tam prostě ta hra teď končí a na ní bude navazovat. Mě právě docela překvapilo, že... Málem to Martin řekl. Pardon, ještě jsem to tady... Málem prozradil další. Jo, než skočil. Ne, mě právě, chtěl jsem říct, že mě právě strašně překvapilo, že u toho prvního DLCčka, to From the Ashes, že se to ubírá tou cestou, jakou se to ubírá. Mm-hmm. Že jsem spíš čekal možná jako bláhově, že to bude nějaký třeba soubor vedlejších úkolů nebo něco příběhovější a ono je to vlastně nějaká jako management zpráva vesnice, že jo, to mě fakt překvapilo. Je to jasně, je to pravda, že to je hodně jako odlišný od toho, co v té hře je jako ta základní hra, co je. Hmm. A nám to přijde dobře, jo, my jsme vlastně o tom právě i jedna z toho odezev, co jsme dostali od hráčů, byla, že jim tam právě chybí nějaká taková věc, jo, mít možnost vlastnit vlastní dům, jo, nějaká prostě minimální taková jako ekonomická minihra. A my vlastně, když jsme to DLCčko plánovali, tak úplně na začátku jsme říkali prostě, jo, tady bude Vindra, si bude moct koupit domeček a do domečku třeba si bude koupit obrázek na zeď a pak jsme to tak jako rozmýšlel, se nám tak trochu vymklo. A... celá vesnice. Nakonec je z toho celá vesnice. Čili byla to spíše reakce na to, co chtějí hráči, než nějaký plán, který jste měli třeba dopředu nachystanej. My jsme, řekl bych, že v důsledku reakce těch hráčů se ten náš původní plán hodně změnil. Jo, my jsme vlastně něco podobného už plánovali ještě před dokončením té hry, jsme v hrubých obrysech ty DLCčka si naplánovali, no tak jsme jako tušili, co tam bude, a tohle právě mělo být DLCčka o tom, že si prostě Indra zařizuje svůj domeček. A pak právě dílem teda s mámi jsme o tom přemýšleli a dílem v důsledku toho, co nám hráči říkali, jsme se rozhodli to pojmout víc jako opravdu jako nějakou ekonomickou. Ale na druhou stranu to není to úplně jako SimCity, jo. To neměl někdo úplně to... jako očekávání, ne, tak nereální. Srovnání s Falloutem třeba. Jak si myslím? Tam se manažovala jakoby vlastní vesnice. V kterém Falloutu? To poslední. Ale to jsem ne. Dobře. Pardon, prostě. Když to srovnám třeba s Fablem, jo? Ano. Tak to je vlastně jako trochu podobný tomu, jak to prostě bylo ve Fablu. Jo? A Fablu jsme nedali stavět ty domy, nebo dali se dali jenom kupovat, ne? Takže jako kupovali, pronajímali, přicházeli ti peníze, jo. A tady je to, že ty opravdu jako stavíš a pak z nich máš nějaký příjem.
Tam bylo v tom traileru vidět, že se buduje Přibyslav, nebo Přibyslavice. Ano, je to tak. A je tady dotaz od Meta, jestli se neuvažilo o budování Skalice. Nic to Přibyslavic, no. Ne. Ne, ne. A to je dobrá otázka, to je jako opravdu dobrá otázka, proč jsme si vybrali ty Přibyslavice. A ve skutečnosti tohle to souvisí i s tím, že úplně kdysi jako v průběhu vývoje Kingdom Come, my jsme už vlastně uvažovali o tom, že by taková jako podobná věc, jako je v tom DLCčku z té hře byla, jo? Že by umožnilo, a to teda nebylo tak právě, jak je to teď, že to ten Indra všechno řídí a nějak to ovlivňuje a tak, ale že by opravdu po té bitvě u Přibyslavic, co tam člověk zahubí ty kumány a bandity, tak by tam přišli nějací osadníci a celý to zase jako přestavili. Či tam byla už udělaná nějaká práce, kterou jsme nakonec v té hře nemohli použít, protože prostě to jako složitá věc. Byla to jedna z věcí, co jsme prostě museli obětovat, aby jsme tu hru vydali aspoň v únoru. A prostě, protože jsme tam teda měli nějakou práci připravenou, tak jsme se vlastně rozhodli využít do toho DLCčka. Ale jako nakonec se ukázalo, že ty práce je teda samozřejmě mnohem víc, jo, než to. To nebylo tak, že to jsme jenom nějak odemkli a najednou to tam bylo, jo, to jako vyžadovalo to prostě, jak dlouho to děláme, prostě od února. Tři měsíce práce. Práce na takovémhle DLCčku ovlivňuje nějakým způsobem zpětně i tu mateřskou hru, i tu základní hru? No určitě, tam jako, jak jsem mluvil o těch pečích, jo, vlastně ten peč 1.6, obsahuje, kromě toho, že v něm je ten hardcore mod a kvůli němu je v něm spousta novídat, tak vlastně obsahuje spoustu fixů té základní hry, na které jsme přišli právě tím, že jsme testovali ten datadisk, jo? Tím vlastně, že ty zase prostě máš tam nějakou novou sadu questů a nějakou novou herní mechaniku a tím to testuješ a teď tam najdeš nějaký bug a když se jako zkoumá, odkud ten bug vlastně přišel, tak se ukáže, že to vlastně něco, co nikdy nefungovalo v té hře a teď to teda upravíš, že začne to fungovat. Ano, s tím souvisí něco, na co jsem se chtěl zeptat hned na začátku, hele, protože je takovým, je praxí a často jakoby nepříliš oblíbenou, že jakmile studio dodělá projekt, na kterým v poslední fázi třeba spolupracuje s řadou externistů nebo nějakých contract workers, ne, teď je přesně se to překládá možná ty externisti, tak vlastně, že se těch lidí po vydání zbaví a oni si budou hledat nějakou jinou někam práci. Jak tohle to proběhlo ve vašem případě? Ponechali jste si tu workforce, aby pracovala na těch DLCčkách? Tak, nebo jste zeštíhlili? Já myslím, že jako odpověď je asi, že jednoduchá odpověď je, že jsme si je ponechali. Ale samozřejmě ta skutečnost je mnohem složitější. Skutečnosti v různých fázích té hry ty spolupracuješ s lidma externě, u kterých jako předem víš, i oni vědí, že to je prostě nějaká jenom krátkodobá spolupráce. Jo. Typicky právě věci kolem dubbingu, hraní nějakých trailerů, jo. Tak to prostě ty se dohodneš s nějakým hercem, že ti prostě namluví trailer třeba. A to je prostě jednorázová záležitost a jo, on ví, že prostě to není, že teď bude prostě 3 roky pro tebe něco dabovat. Podobně třeba zvuk, jo, nahrávání hudby a tak dále, tak prostě jsme si najeli jsme si nějaké muzikanty, ty nám nahráli hudbu, my jsme jim zaplatili a oni šli prostě dělat nějakou zase jinou práci. A tak jako, ne, jo, v těch titulkách je, nevím, prostě jistě aspoň 1000 lidí a to teda rozhodně jako velká většina z nich prostě no, jsou jasně. Lidi, co by opravdu seděli u nás v kanceláři a pracovali s námi. A z těch lidí, co u nás teda opravdu sedí v kanceláři a opravdu mají tuto jakoby dlouhodobou spolupráci, velká většina ještě pořád sedí a všichni, co odešli a těch vlastně byli, jako bylo vlastně hrozně málo, odešli dobrovolně, protože prostě měli pocit, že tady se jako uzavřela nějaká kapitola jejich života a
teď prostě půjdou hledat štěstí. Myslím, že jako docela přirozená věc, jo, když se taková velká, velký projekt dokončí, nějaká procento těch lidí, co na něm dělalo, si řekne, že prostě půjde hledat štěstí. No. A nakonec mě vlastně překvapilo, jak málo jí bylo. Jo? Mm-hmm. Ono většinou se to týká, nebo dost často se objevuje ten jev, že po dokončení nějakého projektu odchází spousta lidí, nebo se aspoň odchází spousta lidí z QA. To by dávalo dobrý smysl, ale však bohužel nikdy nemělo dost lidí na to, aby z nich mohli nějaký lidi odejít. A plus ještě musíte asi testovat ty DLCčka, že? Všichni to QA má teď víc práce, než loni touhle dobou. A ještě prosím tě, když tak, co se týče toho DLCčka, tak dá se očekávat, že ty další tři nadcházející prémiové DLCčka budou taky nějak takhle jako vystupovat z nějaké škatulky, jako to From the Ashes, nebo to bude spíš... Nevím, co jsme o tom už řekli. To ale, ale právě, že moc ne zatím. Tak. Ale v zásadě si myslím, že to, že ne, že tohle první je jako opravdu výjimečný. Jo. Ty další jsou nevím, taková jako příběhová. Jo, to rozhodně to druhý a třetí jsou vlastně opravdu nějaký balíky questů. A i tam jsou nějaké jako zajímavé herní mechaniky nový, který jo, není to jako úplně tak jako lepší mod. Jo? Je to opravdu, že to něco přinese, ta hra umí něco, co předtím neuměla. Jo? Jo. Ale víc, řekl bych, to je, zapadá, nebo je to nějakým způsobem podobnější třeba tomu, jak ta základní hra vypadá. Na téma DLCček je v chatu během toho živého vysílání samozřejmě hodně humorů. Například se lidé dožadují DLCčka s drakem. To by bylo boží, ale a to máme opravdu spíš prostě pro moc, no. Už možná někde je nějaký mod, ne? Jsou světelné meče, myslím. Jo, jsou meče. Myslím, že se chystá nějaký Game of Thrones. Jo, to je pravda, no. Sleduješ ty mody? No, snažím se, bohužel na to nemám tolik času, kolik bych chtěl. A ani ta naše podpora těch modů není tak dobrá, jak bychom chtěli. To je, myslím, jedna z věcí. Pro nás ten podpora toho moddinga je vlastně jako další DLCčko, jo? A je něco, co bychom určitě chtěli dělat. Slíbili jsme to, já možná jsem o tom mluvil v tom minulém podcastu. To je něco, co určitě chceme dělat. A už se k tomu tak nějak jako schyluje, že si myslím, že v horizontu prostě několika málo měsíců nějaký lepší tooly pro tu moderskou komunitu vypustíme. Druhý dotaz na DLCčka, tentokrát vážnější, je od Vládi Rašpičky, jestli neplánujete do turnajového DLCčka multiplayer? No, to je jako, bohužel, to je opravdu jako sci-fi. My jsme jako rádi měli multiplayer, není to, že by to prostě ta hra nějak nesnesla, nebo my jsme multiplayer nenáviděli, ale to je opravdu strašně práce. Jo, to je opravdu plně strašně moc práce. A ta hra je prostě vychází na ty konzolové platformy, kde je to ještě víc práce než na tom PCčku. Opravdu to jako nemůžeme jít. Jo. Já jako nevylučuju, že někdy jako v horizontu let, jo, a to teda víc než jedno, nějaká jako multiplayerová hra nevznikne, ale rozhodně tady to nebude jenom DLCčka. Rádi bychom ho měli. Tak možná je to zase námět pro modery, že? To neuděláš. To prostě nejde. Jasný. Jo, my jsme z toho CryEngineu všechny multiplayerový kód pečlivě vypárali, aby jsme získali trochu paměti a rychlosti a teď bychom tam museli zase dát na zpátek a to je prostě úplně nemožné. Jako udělat bez přístupu k tomu zdravému kódu, to není možné dělat. Že teď odskočím teda někam úplně jinam a hrozně rád to řeknu, že se mi líbí, jak Kingdom Come žije vlastně na mnoha nějakých vrstvách a že tuším, že někdy na podzim bude festival Soundtracks, který se bude věnovat filmové hudbě, ano. A tam, že maestro Valta bude dirigovat teda orchestr, ano. A bude hrát celý symfoniák, teda bude hrát hudbu z Kingdom Come. Bude to v Hradci nebo v Pardubicích? V Pardubicích to je. Takže to bude určitě hezká příležitost potkat se vlastně jakoby s Kingdom Come i jinde. To je určitě pravda, no. Než za počítačem a podporujete tu hru vlastně, aby žila ještě jakoby třeba na dalších úrovních smyslu toho merče, že třeba vymýšlíte nějaký nový merch, nebo že se snažíte, nebo že chcete vydat nějakou knížku, třeba novelizaci. Novelizaci si ne, chceme vydat lepší artbook, ale...
A co se merče týče, jako my ten merč nějaký prodáváme, může každý jít na Alzu a koupit si ho tam. A není to asi teď úplně náš jako primární jako potřeba, jo. Ta věc, na to jsme se nám soustředili. Samozřejmě ten koncert po Těbradech je strašně pěkná věc, já se na to těším, ale je to jako zase taková jako spíš souhra okolností, jo? Že taková se koupila ta příležitost, tak jsme se nám domluvili, než něco, co bychom my zorganizovali, vymysleli, zorganizovali, prosadili a řekli, jako tam, měli smák jako to úžasný plán, že takhle tu hru budeme podporovat. Tady je dotaz od Salema, který možná nebyl od začátku, ale klidně, Martine, na něj odpověz, byť si to asi říkal, jak dlouho chcete pracovat ještě na Kingdom Come. A já k tomu možná přihodím takovou jenom jako inspiraci, jestli už v tuhle tu chvíli rozjíždíte práce třeba na nový hře nebo na nový značce. Nechci nic konkrétního, ale jestli už tam takovýhle věci jsou, takovýhle proudy jsou. Jako já bych nechtěl, ale myslím, že každý člověk, který se nad tím prostě na chvíli zamyslí, co, jak, jako a ví aspoň maličko o tom, jak ten průmysl funguje, tak jako chápe, že když tu říkám, že většina toho týmu tam v těch našich kancelářích zůstala, tak asi prostě pracuje, že jo, a ne všichni jako mohou pracovat na těch DLCčkách, jo, takže ty, co nepracují na těch DLCčkách, prostě nutně pracují na nějakých, na něčem jiném. A jak dlouho chceme tu hru podporovat, to jsem o tom mluvil, no vlastně dokud nevydáme to poslední DLCčko, to si myslím, že tím to prostě uzavřeme, vychytáme do té doby těch pár zbývajících bugů, doděláme tam všechny ty herní mechaniky. To je poslední DLCčko, teď se jmenuje, tuším teda Women's Lot, nebo Female Lot, nebo tak nějak prostě ženský osud. A původně se jmenovalo teda ty splněné sliby, nebo tak nějak jako interní název. A to proto, že to byly ty sliby z Kickstarteru, co jsme nesplnili ve hře, takže tam jsme slíbili, že se bude možno hrát za ženskou postavu, tak to teď teda konečně doručíme. To jako tím myslím, že můžeme pak jako s čistým štítem to CD1 uzavřít a už pak se asi soustředíme všichni. Opatrně, teď? Opatrně. Od Chanemi se je tu dotaz na věc, která byla zmíněna hned na začátku, ale proč ní neodběhnout na chvíli? Jak se Martin Klíma cítí teď po uvedení do Síně slávy? Neunavují ho ještě ty davy fanoušků se žádostmi o autogram? No jako občas je to trochu nepříjemný, no, to je pravda, ale to beru to jako službu v komunitě, službu věci, takže to snáším statečně, aspoň doufám. Dobře. Pojďme odběhnout k něčemu, co se stalo před nějakým krátkým časem v Los Angeles, to byla výstava E3. Ano. Slyšel jsem o tom. Slyšel jsi o tom, výborně. Doufám, že to nebude odpověď, která teď jako zazní na otázku. A to sice, do jaký míry vy třeba jako Warhorse a s Kingdom Come vnímáte tyhle ty výstavy jako důležitý bod v průběhu třeba roku nebo pro vaší prezentaci nebo oslovení konkrétního nějakého segmentu uživatelů, novinářů a tak dále? Jakoby mezi těmi vývojáři v té komunitě je jako populární nebo módní se k tomu marketingu stavět přezíravě. Jo? Ta naše hra je prostě skvělá, lidi si ji koupí a my dělat nepotřebujeme. Nepotřebuje marketing, že ano, jasně. A to jako, tak to teda bohužel ve skutečnosti není. Jo? Samozřejmě jo, jsou prostě příklady lidí, kterým se to takhle povedlo. Jo? Minecraft třeba. Hmm. Jo, ale prostě na každý takovýhle Minecraft připadá 10 her, o kterých nikdo z nás neslyšel a který vlastně byly třeba prostě super hry a prostě o nich akorát nikdo nikdy neslyšel. Jo. Takže
ten marketing je prostě důležitá součást toho vývoje. A není to tak, že ten marketing dokáže zachránit špatnou hru. Když ta hra je špatná, tak prostě žádný marketing nezachrání. A ten prostě dobře provedený marketing jí dá aspoň šanci se zúčastnit v soutěže. Jo? A když tu šanci vůbec nedostane, tak prostě jako by nebyl. A samozřejmě, prostě jedna věc je hra jako Kingdom Come, kterou prostě dělalo 100 lidí 3 roky. Jiná věc je třeba nějaká jako opravdu malá indie hra. Jo? Tento náklady a rozsah toho marketingu jsou samozřejmě se liší, ale tak či onak snažit se, aby o té vaší hře se lidi dozvěděli, je prostě důležitá součást vývoje. Jo? A nedá se od něho úplně oddělit. My třeba nadáváme, děláme trailer nebo nějaký demo na E3 a jak je to prostě, nám to bere čas, který bychom mohli strávit tím skutečným vývojem, jo? Ale ve skutečnosti to je prostě dobře investovaný čas. Jo? Nakonec, i když o té hře nakonec ten hráč neuvidí nebo uvidí to třeba jenom malou část, tak to z hlediska toho výváře je to smysluplně strávený čas. No a to E3 prostě to zapadá. Jo? E3 je způsob, kde opravdu se aspoň ty americký herní novináři a i hodně evropských prostě sjedou na jednom místě. Vy můžete jednoduše tu svoji hru ukázat, oni na vás mají čas a mluví s váma a tak dále. Jo? Že to prostě dává smysl. Samozřejmě pokud třeba děláte nějakým větším projektu, očekávají třeba, až bude prostě CD Projekt Red dokončovat ten Cyberpunk, tak si dovedu představit, že prostě do Krakova se zvou 500 herních novinářů, tam je prostě upijou vodkou, rozdají makety nějakých holodeků a pak je prostě pošlou zpátky a oni všichni napíšou skvělý recenze, jak to jako, jak je to super skvělá hra, jo. Takový pokřivený pohled teda. A co tak? Podle čeho se píšou recenze? Já několik herních novinářů znám. A v jednom herním časopise jsem pracoval. To je dávno, Martin. Jasně, teď se dělá všechno jinak. No já. Tak. Ale co jsem chtěl říct bylo, že z hlediska, když pominu prostě tu, ten aspekt toho, té vodky a holodeku, jo, tak z hlediska toho CD projektu třeba tohle dává lepší smysl, než jet na to E3, jo. Mm-hmm. Bude to stát zhruba stejně a místo toho, aby někde měli prostě půl hodiny pozornosti roztříštěný ještě tím, že soutěží s jinými tituly, tak ta novinář tam opravdu bude, dá jim třeba 2 dny, nebo jeden den, vlastně 8 hodin opravdu. Takže tu hru mu dokáže ukázat opravdu pořádně všechno, co mu chtějí ukázat, mu opravdu ukážu. Či to jako třeba taková akce dává smysl a pak se dá jako říct, proč bychom jezdili na E3, jo? Ale to prostě nemůžeš udělat každý rok, jo? Nemůžeš to udělat a budeš mít problém. Čím dál je ten novinář, tím větší problém tam budeš mít dostat. I když řekneš, že mu platíš letenku a všechno ostatní, tak prostě někdo, kdo je od tebe 8 časových pásem, tak jako a jo, 12 hodin letadlem, tak prostě řekne, jo, to prostě možná té vodky prostě není dost na to, aby mu to stálo za to. Jo. Takže to a v tomhle smyslu jsou ty veletrhy prostě nezastupitelné. Jo, tam, a zase E3 jako je velký trh, ale taky by ti nestačil. Jo? A když prostě pojedeš prostě na E3, pojedeš na Gamescom, pojedeš třeba na China Joy, tak máš jako slušnou šanci, že opravdu dokážeš oslovit ty média ve všech těch důležitých regionech a tím teda zařídíš nebo tím nějakým způsobem způsobíš, že se o týře bude mluvit. Salem má dotaz, já ho trošku přeformuluju, ale víceméně zachovám ten význam, a to sice na E3, a jestli ty dokážeš vyhodnotit, jak teda konkrétně, jak pro vás byly prospěšné jednotlivé akce, které jste se účastnili, ať už to byla E3, nebo Gamescom, nebo teď nevím, kde ještě jinde jste byli, ale vlastně, jak
akce, která je zaměřená na nějaký profesionály, řekněme, nebo na tu industry, jak se vám rentovala zpětně v pohledu třeba s akcí, která je zaměřená na hráče? Hele, to je jako dobrá otázka možná, ale spíš teda na hodně už ale jako konkrétní, že jako budu trochu vařit z vody, jo. Dobře. Kdybyste se pozvěte si sem JR-a nebo Tobyho, to vám vřele doporučuju a budete mít prostě skvělej Fight Club, kde budete moct tuhle věc jako diskutovat opravdu do podrobností, jo. Ale co já si myslím, nebo co já o tom vím, tak je jako hrozně těžký. My to jako sledujeme, jo, a víme prostě po každý té akci máme, si děláme jako svodky, kdo o nás napsal, kolik vyšlo těch článků, co o nás napsali a tak dále, ale ta metrika je jako není úplně dobrá, jo, prostě není dobrá jednak proto, že jako neměří ten skutečný dopad potom na ty čtenáře, jo, prostě a ty to můžeš jako, jo, jestli prostě článek prostě na IGN a článek na nějakým prostě computeriatek.hu, jak je jako chceš srovnat, jo. A to je jako jedna věc. A druhá věc je, že ty, že to, že o tebe ty lidi napíšou a ty lidi si to pak přečtou, je jenom jako půlka nebo malá část toho, co se snažíš. Ty se snažíš, aby se tý hře opravdu mluvilo jako kontinuálně. A i když třeba ty lidi tobě napíšou méně těch článků, tak to, že jsi se s nima zase viděl a zase prostě si oni jako připomněli, že ta hra existuje. A jako ty prostě říkáš, hele, vodka prostě a dárečky jako nefungujou, jasně, jo, není to tak. Mluvíš o tý vodce. Hele, my rozdáváme pivo teda, jo, to byla... to bylo o těch polácích, ale ty... Jasně, jo, to není to tak jako úplně brutálně přímočarý, jo, tady je prostě 6 lahví piva. Takže 6 z 10 minimálně. Přesně. A za každou lahev prostě 10% navíc. Ale jako jo, ty prostě se snažíš mít nějakou jako vztah s tím, s těma novinářema, jo, který je jako osobní. Jo. Prostě chceš, aby oni si mysleli, že nás mají rádi do určitý míry. A jako já to, možná to zní jako, takhle když se to řekne, tak to zní hrozně jako manipulativně, a to není jako tak, že my jako prostě se snažíme prostě, jo, pivo, děvky, kokain, jo. To je prostě obrázek herního průmyslu, jak funguje vztah mezi vývojářem a novinářem. Martin to tady právě krásně popsal, pivo, děvky, kokain, jako, a už to jede, no, teď to víte, no. Proto vlastně všichni píšeme o hrách, protože vlastně neustále nás zásobují tady z Warhorse nějakýma drogama. No. Už víme, kdo bude recenzovat to první DLCčko, Petře? Ten, kdo tu má. Ještě nevím. Dokází ti zásoby. Kež by to bylo tak jednoduchý, jo. Bohužel je to jako mnohem složitější, ale... Jo, prostě ve chvíli, kdy ty máš nějaký vztah s tím novinářem, tak je to prostě pro obě ty strany výhodný. Jo? On ví, že ty třeba s ním, ty mu jako nebudeš úplně věšet bulíky na nos a říkáš mu ty věci tak, jak jsou, a on zase ti říká ty věci tak, jak on je vidí. Jo? A místo toho, aby, jo, a když třeba vidí nějaký problém v té hře, tak třeba dřív, než to napíše na web, tak ti se zeptá, jako jo, je to jako, rozumím tomu dobře, že tady prostě v té hře není kurzor, když se střílí z luku. No a jo, to je prostě by design a můžeš prostě s ním nějak jako o tom komunikovat. Jo, místo toho, aby tam prostě banda kreténů, která tam zapomněla udělat kurzory. A o tom to je, jo, že ty opravdu se snažíš jako budovat ten vztah, tomu potřebuje s těma lidma se pokud možno osobně potkat, a ty veletrhy jsou k tomu ideální
příležitost. Ještě k té E3 třeba bylo tam, jestli jsi měl vůbec čas nějak aspoň zevrubně to sledovat, co se tam děje? Byl jsem na dovolení, jo. Na týden, kde byla E3. A bohužel tam byl signál teda mobilní. Spíš jako jestli tě tam něco zaujalo, ať už to byl konkrétní titul nebo aktivity nějakých studií, nějakých firm. Hele, to je jako těžko, že já bych nechtěl to. Spíš prostě, když jsem se vrátil domů, tak moje dcery, už jako to, jo, prostě 18 a 20, říkali, že sledovali jsme E3 a je to prostě, musíš nám koupit Devil May Cry. To. Jsme viděli trailer na tu pětku a chceme si zahrát ty první 4 díly, tak to jsem teda ně zvědav. Takže jako já si myslím, já jsem se jako pak díval jsem na ty trailery těch prostě velkých her, co tam byly prostě známený, jo, nový Last of Us, ten Cyberpunk, Ghost of Tsushima. Jo, tak to prostě všechno jsou to hry, které, co myslím, že jako opravdu jako sjednocující věci, jak prostě hezky ty věci vypadají. To, že vidíte, že ta grafika opravdu se posunula, jako posunula. A to jsou věci, které vlastně běží na tom stejném hardwareu, jo, který už je dneska 6 let starý a stejně prostě v těch exkluzivních PlayStationových hrách nebo exkluzivních Xboxových hrách mě dokážou z toho hardwareu opravdu vymačkat úplně neuvěřitelné věci. To jak ty hry vypadají. Jo, jak prostě ten vizuál, tak ty animace. To je opravdu, to mi přišlo teda opravdu úžasné. A třeba takové ty jako míň herní věci, že tam Microsoft oznámil nákup 4 studií a založení 5. nebo zase Microsoft jako naťuknul, že už jako začínají prostě pomalu dělat další Xbox, takhle veřejně jako první vykopnul, to tě třeba nějak jako nezaujalo nebo nepřekvapilo? Tak jako určitě do určitý míry je to jako zajímavý, na druhou stranu tak prostě Microsoft studia kupuje, Microsoft studia zavírá, jasně, no tak jasně. Jako jméno Microsoftu budeš pochváleno. A samozřejmě z toho konzolí to jako extrémně zajímavá otázka a my jsme a je to jako prostě i důležitý pro, nejenom pro nás, ale prostě pro všechny výváře, jak jako přesně ta další generace bude vycházet. Ale na druhou stranu, to, jak to ten Microsoft říká teď, bůh suď, jak to bude. Ještě nemáte devky, ty jo? To bych samozřejmě nemohl říct, no, jak měl, ale myslím si, že to jako ani Microsoft nemá v tom úplně jasno. Láká vás nějakým způsobem rozšířit Kingdom Come třeba na mobily, jako to udělala Bethesda u Skyrim? Blades, no. Hele, jako vlastně v tuhle chvíli asi moc ne. A je to hodně otázka jako kapacity, kterou to studio má. To určitě nemáme kapacitu to dělat interně. No, kdyby za náma přišlo nějaký studio a řeklo, my to prostě tady máme super nápad, jak to udělat, tady máme tu technologii, potřebujeme se s váma domluvit na těch asetech, na tom brandu a tak, bychom je asi nevyhodili a nějak bychom se s nimi mohli bavit, jo? Ale sami to určitě dělat nemůžeme. Třeba přijde Honza Ilavský a řekne, že teď jako s tou udělá rytmickou hru s Kingdom Come. Udělá to na VR a zase posunutí někam jinam. Martine, namnožili se nám tady dotazy, takže se na ně vrhneme a třeba nás v tom průběhu napadne ještě několik dalších témat, které bychom probrali a docela hodně lidí se ptalo. Já nebudu jmenovat všechny, protože jsem si je nevykopíroval všechny, ale ptalo, kolik kopií Kingdom Come se doposud prodalo. Já jako věřím, že my jsme nějaký čísla zveřejňovali. No, my jako, myslím, že jsme říkali, že jsme to prodali víc než 1 000 000 kusů, což je určitě pravda. My ve skutečnosti máme jako dobrý přehled o tom, kolik se to prodává na Steamu. Ale ty prodeje na těch konzolích jdou přes naše vydavatele, což je Koch Media, Deep Silver, přes jejich partnery. A to vyúčtování je vlastně strašně zdlouhavé.
Skluz nějaký to má. No a jako má to skluz prostě třeba 4 měsíce. Jo? My teď prostě máme nějaký, teď jsme dostali účtování za první čtvrtletí, který teda končilo v březnu. Jo? Takže a z toho teda vidíme, že opravdu jsme ten milion prodali. Ale kolik prostě jsme prodali v tomhle čtvrtletí, třeba to budeme vidět někde na konci srpna, když budeme mít štěstí. Dobře, já myslím, že to je celkem vyčerpávající odpověď. A pojďme na další dotaz. Máš čas hrát něco ve svém volném čase a co si rád zahraješ? Ptá se Leighton. Děkuju. No já hry hraju, no určitě. Prostě to, to opravdu na to si ten čas udělám, ale samozřejmě nehraju tolik, jak bych jako chtěl. A ve zkušenou ty hry hraju jenom jednou. Teda. Jako ne, nemám to tak, že bych nějaký hra se jako vracel. Tak. Teď jsem si, teď je jako nejlepší věc totiž, která byla na E3, ale myslím, že to bylo na E3, jsem už to říkal předtím, je ten datadisk Prey, Mooncrash. Jo, to tam oznámili. No. Jak to mi přišlo, tak ten jsem si hned koupil. To je jako, to je Prey výborný. To, no a Prey celý byl výborný. To, byla, to, to pro mě byla nejlepší hra teda, loňského roku, určitě. A to se jako hrozně těším, jestli to zahraju, ale to, ještě jsem to ani nepustil. Jinak jsem co, dohrál jsem Nier nedávno, to mi přišlo vlastně docela pěkný. Přišlo mi teda jako úžasný to designový rozhodnutí, že jako uděláte hru, kterou prostě jako hraje někdo za 20 hodin, a jako skončí subtitulky a teď to řekne, hele, jako možná bys to chtěl zahrát ještě jednou. No, jako, jenom takový návrh. Když jsem že zahrešil, jsem to ještě jedna hra prostě za tou první prostě byla. Ještě jedna to dohraje a pak jak se bude to ještě třetí, tak to mi přišlo fakt jako úžasný, úžasný nápad a jako hrozně jo, jako odvážný. Jo, že prostě normálně, že ty bývají, že strašně snaží ten content jako nadspat prostě co nejvíc dopředu. Aby to všichni viděli, že jo. A říkají se, a ten konec stejně nikdo hrát nebude. Víc. Já si můžem vykašlat a tyhle lidi si... No a pak tam šoupnou do prostřed nějakého prcka, viď? Jako tam dají odpadne 80% hráčů. No, vlastně, to zbytek. Hele, teď ty dotazy, které tady jsou, tak se vlastně rozdělují na dotazy jako na nějaký insiderský, na Kingdom Come, pak na nějaký takový obecný. Takže já se pokusím to nějak jakoby sjednotit, ale připadávají pořád další a další. Ten první je docela vtipný, jestli jsi vůbec hrál Kingdom Come, možná dohrál Kingdom Come, po případě, jestli to někdy dohraješ. Já nikdy nehraju ty hry, které vidím. To... A obdivuju svoje kolegy, kteří to udělali, ale žádnou hru, kterou jsem kdy vyvinul, jsem pak, když už byla hotová, jako nehrál od začátku do konce. Takže ty se třeba nikdy nevrátil k UFU, který jste dělali po Tavatarem? Ne, mám v tom nahrány stovky hodin ve všech těch hrách, jo, ale prostě pak, když už byla hotová, tak jsem ji nikdy nehrál od začátku do konce. A je to z toho důvodu, že když to jakoby vidíš, tak ti to připomíná ty hodiny práce nebo ty designové rozhodnutí, které jste museli udělat? No, to prostě z různých důvodů vidíš v tom ty chyby všechny, který... Vidíš jich víc, že jo, automaticky. Tam jako ty ostatní milosrdě už přehlížejí. Nemůžu, jako, víš, jak to dopadne, tak jako to není tak jako zajímavý. Ta motivace už tam není. A říkáš si, ty, prostě, kdyby tohle se ještě dalo jako předělat. No. Tak je to jako vlastně hrozně frustrující hrát ty hry, na kterých si sám pracoval. Nebo pro mě teda. Dobře. Má Kingdom Come, ptá se Pavel, nějaké reálné dopady na místa, ve kterých se odehrávala, jako třeba zvýšení turismu? No hele, v těch Ratajích nám říkali, že jo, ale jako turismus v Ratajích před vydáním. Takže plus 10. Takže to bylo max. Opravdu, nebylo velký, takže tam i malé zvýšení percentuálně mohou být stovky nebo tisíce procent. Ale já si zrovna pamatuju, že o tom vyšel i článek, teď teda už nevím kde. No, nějaký. Někde na Idnesu, ne? No, bylo. Něco podobného jako vyšlo, že, ta, že Kingdom Come má reálný dopad. Už jenom to, když k nám přijedou, nám někdy občas přijedou na návštěvu. Teď třeba jsme měli návštěvu naše čínský překladatel, byl hrozně sympatický lidi. Chtěli jsme si povídat a ty jsme odvezli, prostě, ty teda to jako řekli, že to chtějí vidět, tak jsme odvezli do Rataji a dosázali. No a tak to máte prostě 4 lidi. To se počítá.
To mimochodem překládají do čínštiny, z angličtiny nebo z češtiny? Z angličtiny. Z angličtiny. No, jasně. Ve skutečnosti do všech jazyků, kromě češtiny, se překládá z angličtiny. A na kdy se to plánuje, nějaká ta čínská? To už vyšlo. Už to je? No, takže ten překlad jako hotový. To vyšlo. Tak to pardon. Jaký jsou tam změny oproti té naší verzi? Protože jsem slyšel některých vývojářů takové divoký historky, že za nima přišli Číňani a řekli, vydáme vaší hru, ale nesmí v ní být tohle a tohle. No, to za námi přišli taky. Tam je, to je jako strašně zajímavá otázka, která taková jako... Teda zajímavá otázka pro lidi, co takové věci zajímají. To znamená taková šedá zóna. Ten Steam v Číně existuje, ale jako, je tak jako spíš tolerován, než podporován. Jo? A vy samozřejmě můžete, pardon, vy můžete říct Steamu, že vydáte hru v čínštině a Steam je to úplně jedno. Prostě, no, tam prostě dá. A ono normálně v tom čínském regionu dostupná. Dostane se do čínského regionu teda? Jo, jo. V Číně normálně prostě si jako se nedostaneš na Google, nedostaneš se na Facebook, nedostaneš se na Wikipedii, ale dostaneš se na Steam. A můžeš platit, oni mají vlastní jako speciální platební systémy, prostě nějaký mobilní takový. A prostě mobilní platby a těma normálně můžeš na tom Steamu platit. A všechno to funguje a ty prostě Zhenminpi nebo jeny opravdu nějak dotečou bankovního účtu v Čínské lidové republice na účet Steamu a pak na účet k nám. Prostě neuvěřitelný. A na to nepotřebuje žádný podpolení, potvrzení, nic, prostě tam si dáš tu hru jak chceš. A kdyby ta hra byla teda obzvlášť jako špatná, nebo taková jako antičínská, tak si toho teda ten režim všimne a s tím mu řekne, ať to nedělá. A s tím ji stáhne z toho čínského regionu. Mm-hmm. A takové hry jsou, jo, typicky prostě jsou to buď hry, kde jsou Číňani jako nepřátelé, jako třeba operace Flashpoint Dragon Rising, no, teda jsem se, to je další hra, kterou jsem nehrál teda. A nebo hry, které jsou nějaké, jako třeba hodně násilní. Ale jich jako vlastně hrozně málo. A tak je to jako jedna věc. A druhá věc je, že opravdu chceš v Číně vyjít a opravdu, že nám na krámě se prodávala ta tvoje hra. Což je třeba pro konzole důležitý. Mm-hmm. A pak opravdu ji musí schválit ten úřad vrchního cenzora, což je starobylá čínská instituce. Byla jako vždycky, co čínská historie pamatuje. A tam prostě přijdeš se svojí hrou, dáš jim ji a oni ti řeknou, prošla, neprošla. A když neprošla, tak to jsem teda slyšel, to jsou opravdu takové divoké historky. Tak prostě řeknou, že to jako neprošla, ať se nad sebou zamyslíš. A ty se nad sebou zamyslíš a řekneš si, co třeba by mohlo vadit, jo? Tak to zkusíš škrtnout a dát jim to znovu. A existují teda prostě lidi v Číně, kteří se na to specializují, jakože mají tu křišťálovou kouli a v ní čtou myšlenky vrchního cenzora a řeknou ti předem, co v té hře bude vadit. A tyhle lidi tu naši hru prostě hráli a pak nám poslali dlouhatánský mail se spoustou obrázků a říkali, hele, tak jako krev, to je jako špatný. Jo. Pak jsme si všimli, že v té hře se dá bojovat tak, že někoho můžete napadnout. Tak to se nám jako taky nelíbí. Pak je v té hře lockpicking, že jako otvíráte cizí truhly. Tak to by se v žádný hře dělat nemělo. Pak je tam pickpocketing, že můžete lidi normálně okrádat na ulici. Tak to ne, to by taky nešlo. Pak jsme si všimli, že tam jsou křesťanský symboly. To by nám jako tak nevadilo, ale některý ty lidi o nich nemluvějí dobře. Tak to taky se. My nechceme, aby žádný náboženství bylo urážený v naší hře. No a takhle jako to pokračovalo ještě kous a prostě na konci, nevím, z té hry prostě zbyl opravdu simulátor chození. Nic jiného by tam nemohlo zůstat. Jo. Hazard, to taky by nešlo. Pije se tam alkohol, jsme si všimli. Sejbuje se tím, že se pije alkohol, to jste se zbláznili. Taková kontroverzní hra, jo, proč ne? To, totálně. A tak to já si myslím, že to prostě ty lidi dělají takhle, aby
měli jistotu, že jsi tohle všechno odstradil, tak to teda určitě projde přes toho cenzora, jo? Ale bude z toho spořit obrazovky. Jo, ale asi by to prošlo přes tu cenzuru, i kdyby tam některé ty věci zůstaly, ale je to prostě, že ten cenzor, jo, my třeba chodíme, no, ta hra má pitch rating, jo? A to je vlastně z určitýho, jako povrchní, při určitým povrchním pohledu je to jako stejná věc, jo? My jdeme prostě za ESRB a řekneme, hele, tady je prostě naše hra, dejte nám age rating. Ale tam ten proces má prostě jasně definovaný pravidla. Oni nám dají dlouhatánský dotazník, my v něm vyplníme násilí na robotech, násilí na zvířatech, jo, alkohol, nikotin ne, prostě, protože ještě žádný nebyl. A za to jsou tam fiktivní drogy. No, a to jim dáme, uděláme video, kde se stříháme všechny ty, jako podle jejich instrukcí, ty citlivý. Ty. Pošleme jim to a oni nám dají ten rating, že to je jako proces prostě předvídatelný, plánovatelný a který dává jako stejné výsledky se stejnými vstupy, jo? Zatímco prostě úřad vysokého cenzora, tam prostě něco pošleš a oni ti něco řeknou a nikdo neví, co to bude, nikdo neví, co máš udělat, abys dostal ten výsledek, co chceš dostat. Možná jsem něco přeslechal, ale vrátím se zpátky. Byly teda na Kingdom Come pro čínský vydání nějaký úprav? Ne. Protože na tom Steamu právě tohle všechno dělat nemusíš. Jo. A ta hra se ale kvůli tomu není na konzole. Jasně. Ta čínská verze a prodává se jenom na Steam. Mm-hmm. Prodává se v té Číně nějak jako slušně, nebo? Prodává se skvěle. Jo? OK. Plně prostě to je Čína, je náš prostě čtvrtý nebo pátý nejlepší region. Fakt jo. Když jsme u regionu, Salem se ptá, jestli víte, kolik se toho prodalo jenom v České a Slovenské republice přes Steam. Víme, ale nevím to z hlavy. Okay. Ale vím, že to je zhruba stejně jako v Číně, teda, shodou okolností. A možná člověče v konce míň než v Číně. No, to by se svou měli něco dělat, teda, aby jsme ty Číňany předběhli. Ty Číňany trochu víc teda, jo, ale... To nevadí, nevadí, nespojuji. Ale ve skutečnosti si fakt myslím, že jo, že ty největší regiony jsou prostě Amerika, Německo, Anglie, pak asi Francie a pak je ta Čína. Jaké slepé uličky jste při vývoji Kingdom Come prošlápli? Ví se například o oblékacím systému, ale jsou i nějaké další, o kterých by si chtěl mluvit, ptá se Klaudy. Nevím, co s tím nad čím naráží. Zkus, oblékací systém tam je. Nebo jako prošlápli jako v tom smyslu, že se ukázalo, že nakonec nebyla slepa. Jestli té otázce dobře rozumím. No já si myslím, tak pokud ta otázka zní, jaké inovativní technologie jste do vaší hry přinesli, tak jasně, oblékací systém je jedna z nich. A pak si myslím, že i celý ten soubojový systém je vlastně hodně inovativní, nebo neobvyklá věc, kterou se už několik lidí pokoušelo udělat. Souboj chladnými zbraněmi ve first personu. Jako je něco, co se už párkrát někdo pokoušel udělat. A většinou to nedopadlo moc dobře. A to si myslím, že tady ten náš pokus je, ukazuje, že to jde udělat a že to vlastně je docela zábava. Mm-hmm. Nekromiš se ptá, jestli k vám může jít pracovat třeba jako beta tester, nebo aspoň jako nosič kafe. No, ať napíše na jobs@warhorrorstudios.cz a, no, a promluvíme si. Tak a na Kingdom Come. Asi tady John Six Killer, jestli plánujete nějakou edici s nejlepšími mody třeba vydat, nebo jakoby nějakou takovouhle tu velkolepou třešeň na dortu středověké? S mody nevím, no. Určitě asi se dá čekat, že vyjde edice se všemi DLCčky. Mhm. To mě vlastně docela jako překvapuje, že máte v plánu, že minimálně ty 4 jako prémiová DLCčka, ale neprodáváte nějaký komplexní season pass nebo něco, že bych prostě zaplatil jako jednu věc a dostal to pak časem všechno, až to vyjde. My jsme, to byla možná přehnaná opatrnost, ale, my jsme nechtěli, ten season pass má cenu nabízet před vydáním, jo, nebo kolem vydání, a my jsme nechtěli
dělat pro sebe ten závazek. Hmm. Jo, když jsme ten season pass prodávali a pak se ukázalo, že prostě ta hráčská odezva není tak dobrá, jak nakonec byla, taky ty plány na ty DLCčka by jsme prostě hodně jako museli skrovnout. Jo. A samozřejmě ty lidi, co prostě koupili ten season pass, by se jako cítili. Jasně. Já teda asi už řeknu to, co obvykle říkám v tomhle tom čase, ale protože už jsme přepadli do dotazů, tak to jenom tak jako rychle projedu. Že samozřejmě dotazy z mailu tam asi žádný nebudou dneska. Ale necháme na příště. Necháme na příště. Kdybyste chtěli poslat dotaz do mailu, tak podcast@games.cz a samozřejmě průběhu živého vysílání. Ale už v dotazech samozřejmě dávno jsme, takže posílejte je do toho chatu, my je budeme číst i nadále. Dokud Martin mluví, tak je budeme číst. No. Takže hele, třeba sexuální scény jste také natáčeli motion capture. Jak to probíhalo, ptá se Leighton. To jako asi vás zklamu, ale v tom mockupu, ten mockup náš a jako vlastně asi v podstatě každý, je schopen snímat jenom pohyby jako vlastně do zhrubě. To znamená, všechno jemná motorika se potom dělají ty animátoři ručně. Takže jsme to, ano, snímalo se to v mockupu a vlastně to jako žádná velká zábava nebyla pro žádnou stranu. Ne, já jsem toho nebyl třeba a myslím si, že tam opravdu nebylo nic k vidění pro nikoho. Co bylo k vidění, asi možná, tady je dotaz od Mr. Yet Another Account, byl někdo z Warhorse na gameplay demo Cyberpunku 2007 a co na to říkali? A zdraví z Varšavy. Takže to je ten novinář, co tam zůstal, víš, potom jako si to předestřel ožralý vodkou a plno děvek a heroinu, nebo co, kokainu. A děkuju za otázku. Ne, nebyli a ani nás tam nezvali, že ta prezentace pro novináře. A to bylo tam, nebyli žádní jiní developeři, předpokládám. To neříkej, že si navzájem na těch výstavách neukazujete své hry? Jako vy, jako developeri? A ukazujeme, ale my jsme nebyli na E3, neměli jsme tam stánek. A byli jsme tam, já jsem tam nebyl teda vůbec, tam kolegové. Ale nemyslím si, že by se dostali náhodou na zrovna tuhle prezentaci. A k tomu trošku nahrává i dotaz od Mbaba Emmental. Změnil se pohled světových herních novinářů na game industry v České republice, nebo jsme vnímáni jako v uvozovkách díra? To je jako dobrá otázka, ale asi ne pro mě. Já si myslím, že se ten pohled hodně mění, nebo ten pohled mění postupně, ne nutně na Českou republiku konkrétně, ale vůbec prostě na střední Evropu. Jo? S tím hodně souvisí ten Witcher, jo? Že vlastně, a taky s tím souvisí prostě ostatní hry, jo? Mafie, Flashpoint a Chuchel teďkon vyhrál cenu IGDA. Jo? Ten Chuchel se musí připomenout v každém podcastu, hele. Prostě ten je s námi pořád. No. Plus aktuálně Beat Saber, že je docela takový jako sledovaný. Posledně se teda asi zobecnit na to, že každá fakt povedená hra, který se dostane pozornosti v zahraničí, nějak působí na tu image. Machinárium, že jo, předtím. Je jich hodně těch her, jako už si vezmeš jenom za posledních pár let a určitě se do toho počítají i hry, které uspěly na mobilních platformách. Jo, ale to fakt hodně, no, určitě. Kingdom Come, takže. Určitě. A já jsem, aspoň teda, co tak se člověk baví s kolegama, nejenom ze západní Evropy, ale i z těch zemí, které jsou někde na naší úrovni, typu Maďarsko, zkrátka Ukrajina, že jo, a tak dále, tak už jako velmi dlouho, čímž myslím, prostě 10-15 let, nemám dojem, že by nás někdo měl za díru. Že bychom byli nějaká výspa, ať už jde o vývoj her nebo o herní průmysl obecně. To si myslím, že je pravda.
Hele, je tady přece jenom jeden dotaz z e-mailu, který přišel na tebe, Martine, a možná jako je takový jako no, kuriozní dotaz tam. Uvidíme. Koupil jsem si Kingdom Come na Xbox, píše Petr, ale poté jsem zjistil, že je tam ta hra neuvěřitelně frustrující a v podstatě nehratelná. Tady vyjmenovává neproveditelný lockpicking, nesmyslně těžké souboje, pomalý quick travel. Měl jsem možnost si poté vyzkoušet hru na PC a zjistil jsem, že tam žádný z těchto nedostatků není a hra je tam skutečně zábavná. Rozhodl jsem se tedy si hru zcela bez morálních výčitek stáhnout, vzhledem k tomu, že už jsem si ji koupil na jinou platformu a v podstatě akorát skončila ve skříni. Nicméně v levelu, kde v úrovni, nebo v místě, kde jdu s ptáčkem na lov, nejde z koně vyzvednout víno a slanina, při kliku se prostě nic nestane. To jsem vyřešil tak, že jsem si tyto věci načítoval pomocí jednoho z modů, takže už mám úplně jinou hru v tuhle chvíli. Ale o něco později, když je ptáček zajat kumány, mu nejdou u stromu rozvázat ruce. Stejný problém, hra prostě nereaguje na svých klávesy pro rozvázání. Jedná se o bug nebo protipirátskou ochranu. Verze, kterou jsem si stáhl, by měla být GOG Good Old Games 1.5. Tedy nic kreknutého ani se nasvědčuje tomu, že by měla být Piráty nějak upravená. Bez komentáře. Tak to jsem jako docela dlouho četl na ty dvě slova, ale uděláte si o tom obrázek určitě sami. A další dotaz. Od Chanemise. Martine, máš při vlastním hraní her, takže ne vlastní her, ale při hraní her, nějakou tu deformaci z povolání, která omezuje tvoji schopnost se u ní bavit bez přemýšlení, a nebo pořád jenom jako analyzuješ její vývoj a design a tak dále, když no hraješ? Určitě, jako to, a mně to jako nepřijde jako úplně nevýhoda, jo, ale jako jo, třeba jak jsem hrál ten Prey, co jsem na něm mluvil, to mi to právě přijde tak, už je to udělaný na CryEngineu, jako naše hra, ale to strašně, když jak ví, jak ten CryEngine funguje, tak vidí, jak je to strašně dobře udělali, jak prostě se řekl, tohle prostě v tom engineu jde, tohle je něm fakt těžký, tak to dělat nebudem. Jo, jako na každou hru, když hraju, tak si vlastně přemýšlím o nic z toho jako produkčního hlediska. Drů se tě ptá, jestli zůstanete věrní CryEngineu i do dalších let, jestli ty zkušenosti a vaše vlastně znalost s CryEngineem je tak pozitivní. To je hodně jako složitá otázka, asi v tom jako tady není jako úplně prostor do toho zacházet. Odpovědi, kterou si taková otázka zasloužila. Ale v principu asi myslím si, že nějakou dobu určitě s tím CryEngineem ještě budeme pracovat. Mm-hmm. Kdy jsi se v traileru ukazovali kuši, píše Vláďa Rašplička. Dočkáme se jí v nějakém budoucím DLCčku? No, myslím si, že ne. Abych teda řekl to úplně jednoduše a upřímně, nechtěl bych slibovat něco, co tam pak nebude, a upřímně si myslím, že spíš nebude. No, mě tímhletím v podstatě došly dotazy z chatu, ale klidně ještě tam nějaký prostor bude pro jeden nebo dva. Co ty, Adame, nechceš se na něco zeptat? Já nevím, čoče, já už jsem to tak možná vyčerpal, jenom... Jako teďka mi tak nějak jako napadá, že jsem viděl vlastně, myslím, že to by ho jak dával na Twitter nějaké fotky z natáčení nebo z dubbingu nebo z něčeho toho třetího DLCčka. To je pravda. To už děláte nějak jako komplexně, nebo se zatím dělá jenom dubbing a vývoj jako takový ještě moc neřešíte těch příštích DLCček? Jako to druhé už asi děláte, předpokládám, ale... Úplně nevím, jak to myslíš, že pro nás organizačně je těžký ty herce dostat na jedno místo v jeden čas, jo. Takže když už se ti to povede, tak to chceš natočit co nejvíc. Jo? Takže my vlastně jsme měli ambici vytvořit tu story, a to znamená i ten dialog a hlavně ty cutscény co nejdřív, aby jsme teď mohli mít všechny prostě v nahrávacím studiu nahrát všechny cutscény do všech těch DLCček. Což je něco trochu jiného než dubbing. Jo? Ten dubbing se prostě nahrává v nahrávacím studiu. Je to jednodušší, typicky ty lidi nejsou, i když třeba mluví jako spolu, tak typicky u toho nahrávání nejsou. Tak. Ty výsledky pak nejsou tak dobrý, jako když opravdu máš ty lidi a opravdu se slyšejí navzájem, ale dělá se to tak. No, dělá se třeba tak, že ten režisér hraje toho
tu druhou stranu v tom dialogu, hraje zase tu první, ale ty herci jako fyzicky se v tom studiu nepotkají. A to se bude určitě ještě dělat, jo? Protože ty jak tu hru, tu, nějak ten quest naskriptuješ, pak ho hraješ, tak vidíš, tohle třeba jako neúplně funguje, tady by bylo dobrý, kdyby ještě mi řekl tohle, tady bych se chtěl zeptat na tuhle věc logicky, která nás předtím nenapadla. Takže pak jako je spousta takových jako drobných ještě dodělávek do toho rady v průběhu vývoje. Jako co se týče samotného vývoje, to znamená, nevím, nějakého designování, skriptování těch DLCček, tak děláte třeba teďka druhé a vedle toho už zároveň i to třetí, nebo děláte prostě druhé, pak primárně ne, třetí? Určitě simultánně to jede. No, děláme i to čtvrtý. Jo. Můžu? Salem, která česká hra se ti líbí, kromě Kingdom Come a předpokládám kromě všech her, na kterých si dělal? No to je dobrá otázka. Abych nechtěl nikoho urazit. Řekni Kuchel, ale to vyhrál. Přemýšlím, já ty jako úplně neposuzuju podle toho, jestli jsou český nebo ne. Jo. A nevím, no, Factorio asi mi přijde jako z těch takových her, co mě jako vyskočí na mysl jako první. Jo. Vtipný dotaz od Albertina. Ve většině her mi často chybí motýly. Neplánujete je přidat? Myslím, že by to hru hodně zvedlo. To je výborný nápad. Jo? Děkujeme. Máte nějaké informace o počtu pirátských kopií? Ptá se John Six Killer. Ne, vůbec. Ani jsme to neskoumali. A jak tady prostě říkal ten kolega předtím, tak ty lidi, co si to stáhnou, jsou určitě lidi, kteří to předtím koupili na konzoli. Tak... No. Hele, Béda připomíná tvojí přece jen dávnější minulost. Jestli, Martine, pořád pracuješ na Dračím doupěti, nebo jestli už to dělají úplně, ale jiní lidé, tak jenom pro ty, kteří to neví a třeba ví, co je to Dračí doupět, tak Martin se podílal vlastně na uvedení Dračího doupěte tady v ČR. Tehdy to vlastně byla federace ještě, že? No, ne, já už na tom nedělám dlouho, už s ním nemám nic společného. Teď už to dokonce dělají lidi, který ani já skoro neznám, jo, takže... No. A teď poslední dotaz možná, který bude těžký, jak Mimeno, který se ptá, sám píše. Jak ti, Martine, vyhovují autorské zákony v České republice a Evropské unii? Já úplně nechápu, kam ten dotaz směřuje. Jako... Prostě sbíráte data o lidech. Autorský zákon je o copyrightu, jo? Ten, ve skutečnosti ten autorský zákon český a třeba ve státech, nebo v Evropě a ve státech jsou jako hodně podobní, že všichni podepsali tu Bernskou konvenci. A samozřejmě, kdyby nebyly autorské zákony, tak bych nemohl dělat to, co dělám. Jo? Nebyla aspoň nějaká ochrana toho copyrightu. Tady na chatu se začíná domluvat hromadný výlet do Rataji, aby to tam asi jako protrhlo rekord. Hranice návštěvnosti. Takže business plan udělat si teďka penzion někde v Rataji, je vlastně docela dobrý, že? Odevří hospodu v Rataji, to jako dlouhodobě vypadá jako dobrý nápad. Rataje jsou opravdu roztomilé malé městečka, a to každému doporučuji. To je taková skrytá perla. A ještě teda, jestli dračák, jestli máš čas hrát dračák. No, to bohužel ne. Tak, tušil jsem to? To líto, ale to je zrovna věc, kterou prostě já čas nemám. Ale teda jako ten dračák evidentně spustil jako, nebo vypustil dotazy, které by předtím nepřišly. A to sice, jestli si neuvažoval někdy dříve nad vývojem videohry podle pravidel teda drdu. No, kdysi jsme o tom nějak uvažovali, ale ve skutečnosti v těch počítačových RPGčkách a v těch stolních hrách na hrdiny vlastně člověk chce jiný věci od těch herních mechanik. Jo? A to, co funguje dobře na papíře, nemusí nutně fungovat dobře v počítači a v obráceně. Jo? Třeba ten RPG systém v Kingdom Come je jako hrozně složitý. Jo?
dostáváš XP za každou blbost, všechno se to tam nějak jako počítá a různě se to prostě škáluje, tam spousta koeficientů, kdyby to člověk měl počítat na papíře, tak to by absolutně nebylo možné. A naopak prostě v těch stolních hrách na hrdiny chceš, aby ty herní mechaniky tu hru nenarušovaly. Jo, aby to prostě ta hra nemá být simulace, má to být prostě nějaký jako sdílený dobrodružství. A naproti tomu je tam postava toho lidského vypravěče, která tak, myslím, se moderuje, kterou zase nemáš v tom v té počítačové hře. Jo, takže to jsou vlastně jsou tak hodně odlišní žánry. No. Dobře. Matt píše, dohrál jsem hru za 94 hodin a moc jsem si ji užil, ale kvůli DLC se mi nechce hrát znovu, jako hru znovu od začátku. Mm. Bude možné hrát nějaké DLC po dohrání hry? Určitě. To první určitě. Já přemýšlím, jestli nějaký, že to by to nešlo a nejsem si tím jist. No možná nějaký ty Dark Souls, ne, to takhle měli, že se muselo jakoby protočit, aby se dostal do místa, kde bylo aktivovaný DLCčko. To si myslím, že jo teda. To jo, ne, ale to tak jsem tady myslím, že jestli nějaký to naše DLCčko, jestli jo, to nebude umožňovat. Se nejsem jistý úplně, ale myslím, že všechny ty DLCčka možný hrát i po dohrání hry. Mm-hmm. No a tím se zdá, že už dotazy opravdu dopršely. OK. Ale to nevadí, protože jich bylo opravdu hodně. Myslím, že jsme zvedli teda jakoby nějaký i rekord tady ve Fight Clubu na počet dotazů, protože... To je dost možné. Si nepamatuju, že by jich tolik padlo a... Tak, děkuju. No počkej, ještě musím vymyslet nějak jakoby ten závěr, že jak se rozloučíme a takové věci. Martine, co plánuješ třeba dělat v dalším měsíci? Pracovat. Co? No. Říkám, že týden, kdy bylo E3, jsem měl dovolenou, tak jsem si ji vybral. Teď už jenom práce. Tak děkujeme mnohokrát za to, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Díky za krásné povídání. Vám všem samozřejmě děkujeme, že jste se dívali. Děkuji taky za krásné otázky. A určitě to není naposledy, co se tady Martin objevil. Mám pocit, že se mu tady i líbí v té pohodlné sesli. Se tak do ní hezky zabořil. Takže děkujeme, že se díváte, že jste se dodívali sem. Příští středu samozřejmě bude další Fight Club. Petr, Adam se loučí samozřejmě také. Čau. Martine, ještě díky. A mějte se krásně, já se s vámi rozloučím 380. pravidlem klubu rváčů, které zní, každý musí do ratají.